Ježíš, Armore, vole, kdybych tam nebyl já, Armor, vole. Kdybych tam nebyl já, Armor, Deliborikon, tak se prdeli bez nás. Tak co pičo, vole? Ty pičůhra, vole. Čuráku, tak drž hubu a... Já jsem ho hrál, jo. Neser mě, ano? Neser Já mě, jsem ho vole. hrál, jo. Ano, hrál. Ty vole, Armore, ty jsi To fakt samé špatnej, ty Revolt a vole. spol, vole. Ty jsi fakt špatnej, ty jsi tam byl největší hvězda, ty byl největší hvězda v klanu, že jo? Dobrý. Ty jsi byl největší hvězda v klanu, no dobrý, vypadni radši, jdi pryč. Já jsem bez nejlepší v klanu, vole, já jsem tady tohle něco říkal, takový jo? Neříkal, tak drž hubu. Říkal jsem nic takového neříkal, tak drž hubu a neser se do mě. Ty jsi brášek radši. Já si brášek brát nepotřebuju. To vidím, to vidím. A Trixie, ale pojď teda taky k nám, nebo ne? A Trixie. Hrajte si co chcete, vole. Jo, dobrý, už jsem to řekl. Bavím se s tebou, ty malý zmrde, nebavím, tak drž hubu. A s kým se bavíš, když se tady s tebou nikdo nebaví, vypadni ho, že drž hubu. Jak vypadni ty vole, s tím mluvíš ty cucáku, vole. Ale to a Trixie, nebo ne? Zmrdaná, vole, s kým mluvíš? Pojď do mě, dělej, pojď. Ne, jako to už by stačilo. Potkat někde, ty za kršlíku jeden, vole, tlustej. Ty vole, za kršlíku ty v životě jsi mě neviděl, ty vole, tak drž hubu, prosím tě, a uděláš líp. Uděláš líp, protože jsi mě v životě neviděl, tak drž hubu. Až uvidíš, pak něco říkej. No na ní nepotřebuji. Bych se ti smál, vole. A jedno, vole, to mě uprdele. Když jsme byl, vole, popas. Tak už si nám řekl všechno, co jsi chtěl? Ne, neřekl, vole, můžeš jít, běž. Jak povídej, asi jedna velká studnice důvěry. Nebo ne, povídej, já se ještě pobavím. Škoda.